Ahoj lidi, moje jméno je Dominik Humburger a právě se nacházíme u 31. pluku v Liberci, kde sloužím jako četař a jelikož je dneska pondělí, takže začínáme musadem. Vlastně do armády jsem šel víceméně hned po škole a tam jsem začínal jako odmořováč a pak jsem se dostal na četaře, kde jsem fungoval vlastně jako řidič. Sloužím přibližně 7 let. Armáda vlastně byla pro mě jedna z možností, ale přemýšlel jsem o policajtech, o hasičích, ale armáda byla vždycky pro mě srdcovka, už jako malej jsem si hrál furt na vojáky, byl jsem do toho zblázněný. Tak to byla pro mě asi jasná volba, protože jsem se rozhodoval mezi armádou a profesionálním MMA a vlastně na bojový rotě, kde jsem byl, tak to nešlo úplně skloubit. Jak říkám vždycky, čas je mu největší nepřítel, ale díky armádě se to dalo udělat, že mi vyšli vstříc a já můžu dělat to, co mě baví a můžu hlavně armádě předat to, co umím nejlíp a přitom se vlastně ještě vlastně učit já sám od zkušených instruktorů a předávat to, co mě naučí. To je ončo, super. Hezky. A je v p***i. Ale jedna taková jenom varianta ještě. Vždycky, když s někým takhle pracujete, manipulujete, potřebujete mu udělat takový to navolnění, ten šok, jo, aby on uvolnil se, vyrazil si dech nebo cokoliv a pak se s ním manipuluje stokrát tují, proto se třeba kupuje do koulí nebo se dává úder vole do rypáku, to je jedno. Ale potřebuji si ho navolnit. Pro mě je musado spíš doplněk pro instruktory, je to takový rozvoj spíš instruktorů. Je to dobrý, samozřejmě jsou tam jednoduchý prvky, co vojáky se dá naučit, ale nevěřím tomu, že na každých kasárnách nebo vlastně na každém útvaru se to musado trénuje každý den. Takže voják prostě potřebuje jednoduchost a co se mu ukáže jednou vlastně a použije to kdykoliv a kdekoliv. Takže určitě prvky z musada beru, ale vlastně díky mým zkušenostím, co mám vlastně asi od svých 13 let zápasení, tak využívám ještě hodně jiných věcí. Jasný. Buď zdrav. Čau kámo, máte se? Jednoho dne mě táta vzal vlastně do gymu a už jsem tak nějak tam zůstal. Trénuji vlastně tady v MMA Liberec, trénuji v Praze pod Monstrem, to je vlastně můj head coach teďkon. Trénuji v libereckém Goodfellas, tam se zase připravuju fyzicky, technicky, trénuji v HS týmu, tam mám vlastně další přípravy, já objíždím asi všechno, protože z každého gymu nebo z každého týmu si něco vemu a pak to dávám hezky dokupy všechno. Začínal jsem boxem, kde mám přibližně asi 40 zápasů. Stal jsem se mistrem České republiky, boxoval jsem v extralize, byl jsem v reprezentaci. Vlastně já jsem MMA samozřejmě sledoval, kdo dneska ne, bylo to zajímavý, že jo. Akorát mě nikdy nějak jakoby nebavila ta zem nebo to kopání, ale pak mi říká kamarád, hele, pojď na jeden trénink, vyzkouší si to s klukama za blbnem a já jsem přišel do gymu a tam byly vlastně liberecký legendy tenkrát, že jo. Samozřejmě jako mladý jsem chtěl do téhle party patřit, že jo, být jeden z nich. Tak jsem šel na jeden trénink, tam jsem dostal neskutečně přes hubu a už jsem tam zůstal. Myslím si, že to je určitě super věc, je to něco novýho. Vlastně v armádě jsem nikdy nic takového nezažil. Mám rád tady ty projekty na podporu dobrých věcí. Já sám vlastně jsem nedávno dělal, samozřejmě ne tak velký projekt, ale menší, na podporu útulku. Dělají se různý, třeba s mým týmem jsme dělali další projekty na podporu nemocných dětí a tak. A myslím si, že můžeme pomoct aspoň tímhletím způsobem a vlastně věcí, která nás baví. Zaštěkej! Zaštěkej! Zůstaň! Pac! Druhou! Zaštěkej! Ale! Zůstaň! Tak pojď ho! Tohle umí, vole. Je to fakt jako těžký s tím časem, no, jelikož jezdím trénovat ještě do té Prahy. Teďkon objíždím různý vlastně útvary, kde cvičím vojáky s mým kolegou. Furt nějaký zahraniční kempy. Vlastně říkám, není to jednoduchý. Prostě ty víkendy, aspoň ta sobota, to je vlastně jediný mu volný den. Ale prostě bohužel je to tak, je to život zápasníka, no. Já nemám jeden cíl, já mám nespočetně cílů, ale jak říkám vždycky, co nejdál a co nejde, co nejvyš. Jo? Prostě kam jenom to půjdu, tak tam se chci dostat, prostě co nejdál, co nejvyš.